Ahoj deváťáci, chystáte se na přijímací zkoušky z matematiky? Nevíte, jak to u té zkoušky bude vypadat? Jak vyplňovat záznamový arch? Jak správně zapisovat výsledky? Za co získáte body, za co body naopak nezískáte? Jestli si kladete tady ty otázky, pak odpovědi naleznete v sadě videí, která jsem pro vás připravil. Jestli chcete, můžeme začít.